Nazdar, ahoj, ahoj. Tak, zdravím. Máme tady další lekci, kytor. A dneska se budeme zabývat Červenou řekou. Červenou řekou. Nachystal jsem základ, respektive podklad hudební, který uslyšíš za chvilku, a do něho zahraju tu melodii. Mám tam takovou jednu poznámečku k té melodii, spíš k prstokladu, takže to tady ukážu, aby bylo vidět, o co jde, a pak si ukážeme, jak hrát doprovod Červené řeky. Ten doprovod bude takový klasický maha-maha doprovod, který je, jak řekněme, velmi univerzální, a spousta trapských písní se tímhle doprovodem dá doprovodit. Takže nejdřív k té melodii. K melodii tam je potřeba si dát pozor v poslední frázi toho já ráda mám k zbláznění, tak na to toho. Jsou tam tóny H a Hes, které hrajeme na struně A, H druhým prstem a Hes prvním prstem. Jo? Toho já a tak dále. Jo, čili nehrál bych to jedním prstem, ale dvouma. Obecně platí, pokud jsme na začátcích naší kytarové kariéry, tak obecně platí, že ukazováček první pražec, prostředníček druhý pražec, prsteníček třetí a malíček čtvrtý. Jo? Je dobrý se na to zvyknout. Nedělat něco jako, že na čtvrtém prašci hraju třetím prstem, nebo dokonce prvním. Jo? Zatím ne. Samozřejmě časem na to dojde, člověk hraje i v poloze, jo? Ale teďka bych se soustředil na to, abychom se naučili používat všechny čtyři prsty levé ruky. Tak, předvedu melodii. Melodie začíná, nebo respektive ten podklad začíná hajtkou. Nejdřív jsou tam čtyři čtvrtky a pak osm osmin. Čili jsou tam dva takty. A pak se začíná doprovod, přičemž ve druhém taktu už na třetí a čtvrtou dobu hrajeme před taktí, čili pod tou. Jo? Tak jdeme na to. Tam to ještě pokračuje, ještě tam jede vlastně jednou to stejný, takže se dá ta melodie zahrát rovnou dvakrát za sebou, popřípadě na tu druhou polovinu si vymyslet svoji vlastní melodii klidně. Invenci se meze výkladou. Tak doufám, že to bylo jasný, nebo že to je jasný. To tempo není moc velký, byl bych rád, kdyby, pokud tu písničku cvičíš, tak si zkusil jí zahrát s tím podkladem. Buď to přiložím do mailu, nebo je možné si o ní napsat. Tak, mám přiložený mail. Někde tam dole, bude určitě v komentáři, v popisku videa. Tak, co se týče doprovodu, tak pojďme se podívat na ten doprovod. Základní, to je míčka, míčka nám říká, že už máme vyprané nádoby. Tak, základní doprovod. Nejdřív se budeme zabývat pravou rukou. Jo, tak. Levou rukou si jenom položíme prsty po struny, čímž ty struny zatlumíme, jo, aby nám to nedělal takový rámus. A pojďme se podívat na ty základy. Základ dobrého doprovodu spočívá v tom, že ten doprovod je rytmický, respektive rytmicky přesný. Jo.
K tomu, abychom hráli přesně, používáme, jak všichni víte, metronom. A k tomu, abychom hráli přesně doprovod, tak nám metronom dělá pravá ruka. Spočívá to v tom, že jdu nahoru, dolů, tou rukou s metronomem. Jo? Čili... Tenhle pohyb. Dělám pořád. A buď to hrábnu, anebo nehrábnu. Nebo hrábnu všechny. Jak dolů, tak nahoru. Nebo jenom dolů. Nebo jenom nahoru. Nebo udělám nějaký rytmus. Důležitý ale je, aby ta ruka pořád měla tenhle vlastně pohyb. Jo? I když se nedotýká strun. To nás udrží v tom tempu i rytmu. Často začátečníci kytaristi dělají to, že hrajou všechno dolů. Nebo nahoru. Nebo to nějak... jednou tam, přičemž už neřeší, zdali je to čtvrtka, osmina, trio, cokoliv, jo. Takže pravá ruka, tak, pořád tam a zpátky. Na to je dobré cvičení, pustit si metronom, třeba v osminách, v tempu libovolném, a jít osminy, čili dolů. Dolů jdu. Tady nechty, já hraju většinou buď to prostředníčkem, nebo kombinaci prsteníčků a vlastně tím rozhraním nechtu a bříška, jo, tou hranou, tak jdu do strun. Jo. No, čili tím nechtem. Když jdu dolů, tak jdu prsty. Trošku ty prsty otevírám. Jdu rukou, která se hýbe v lokti. Mám volné zápěstí, ta ruka by měla být volná. A trošku otevírám prsty. Čili z mírně zavřené dlaně skončím v dlani mírně otevřené. Je to něco, jako když maminka, dneska už asi ne, ale dřív, takže babička třeba, když kropili prádlo. No, když byste chtěli nakropit prádlo, tak si namočíte prsty, ruce do vody a uděláte tohle. Tak takovej pohyb ta ruka vlastně dělá. No, tak. Takže dolů prsty, nahoru palec. Opět jdeme nechtem. No. Metronomem osminy. Prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Pořád dokola. Prvá, druhá, třetí, čtvrtá, prvá, 100 000 taktů. Potom můžu jít čtvrtky, čili jenom dolů. Prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Čili nahoru promáchnu, dolů zahraju. Nebo můžu jít synkopy. Dolů promáchnu a nahoru zahraju. Prvá, druhá, třetí, čtvrtá. No? Tak to je také úplně nejzákladnější cvičení. Potom další, co člověk vlastně by měl cvičit, tak je ten rytmus. My si dneska ukážeme základní Mahamaha rytmus. Existuje na něj takzvaná mnemotechnická pomůcka máma, táta, děti. Jo, předvedu. 3 a máma, táta, děti. Je to, jak to je. Ruka jde pořád nahoru dolů a zabere jenom tam, kde máčí. Prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Ještě úplně pomalu. Třetí, čtvrtá. Prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Tenhle ten rytmus
je nejlepší a já nemám křídu. A někde tady byla a teď ji nemám. Někdo mi sně. Nejspíš můj pes. Ten rytmus tady napíšu, aby bylo jasný, jak to vypadá. Tak. Napíšu to takovým, že to bude vidět. Vítejte, výlet do mých nosních dírek. Tak, takže napíšeme si, uděláme si takovou jednoduchou pomůcku. Nakreslím šipky. Dolů, nahoru. Což je ten pohyb rukou. Dolů, nahoru, dolů, nahoru. Jo? Čili prva, druhá, třetí, čtvrtá. Super. Tak. Tady, kde je tečka, tam hrábnu do strun. Čili pr, hrábnu. Dva, promáchnu. Druhá, hrábnu. Tře, promáchnu, tí, hrábnu a čtvrtá, taky hrábnu. Čili prvá, druhá, třetí, čtvrtá, má, máma, táta, děti. No. Třetí, čtvrtá, máma, táta, děti. Jinak? Takže je to čtvrťová nota, prvá, dvě osminy, druhá, pomlka, osmina, třetí a čtvrtá jsou dvě osminy. Kdybych to vytleskal, prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Tak. A tohle je rytmus maha, maha. Maha, maha. Ha, ha. Tak. Je to jasný. A v první řadě se teda cvičí tady ten rytmus. Začnu pomalu s metronomem. Prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Máma, táta, děti. Když to nepůjde, tak určitě cvičím pomaličku. Určitě pomalu. Všechno, co začínám nové, cvičím pomalu. Jo? A pak to zrychluju. Když cvičíme něco pomalu, tak nám to většinou nedává úplně smysl, protože ty noty jsou hrozně dlouhé a vlastně nedokážeme si v hlavě vytvořit tu představu o té frázi. Jo, typicky u melodií hrajeme melodii, kterou známe, a když hrajeme wow pomalu, tak ji vlastně ani nepoznáváme. Jo. Takže začal bych určitě pomalu, soustředil se na ty notičky, jestli jsou správně, a potom teda to zrychloval, až to dostanu do tempa. Tři a. A tak dále. No, klidně ještě rychleji. Záleží potom na rychlosti písničky. Tak, v momentě, kdy pravou ruku mám vyřešenou a tohle hraju, jsem schopný mluvit, dívat se na televizi, jo, nevím, povídat si s kamarádem po Skypeu, cokoliv prostě, a už to mám prostě zajetý, tak vím, že ta pravá ruka to umí a nemusím nad tím vlastně ani přemýšlet. A můžu se soustředit na jiné věci. Konkrétně na levou ruku a na akordy. Jo? Tak.
Když hraju Červenou řeku, tak tam jeden tady ten pattern, prvá, druhá, třetí, čtvrtá, odpovídá jednomu taktu. Čili, čili to je vlastně informace zásadní a vše vysvětlující. Takže, než se pustím do doprovázení písničky, tak udělám to, že si nacvičím výměny akordů s tím rytmem. Jo? Někdy cvičíme, když začínáme akordy, tak cvičíme prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Prvá, druhá. A cvičíme takhle, že pokládáme akordy a snažíme se co nejrychleji změnit. Když už levá ruka to jak už umí, pravá ruka umí doprovod, tak to spojíme dohromady. A zase pomalu. Jo? Tře, čtyř. Vezmu si dvojici akordů a prostě střídám dohromady. Ne, tam a zpátky. Pak si vezmu jinou dvojici. D7 G dur. A zase střídám tu dvojici. Některé dvojice mi půjdou líp, některé dvojice mi půjdou hůř. No, ale cvičím jenom ten přechod. No a až mi to jde, tak zahrají celý doprovod. Ještě taková poznámka, velice důležitá k doprovodům. Pozor, vykřičníky, 40 vykřičníků. Je důležité, aby se pravá ruka nezastavila. Ta se nesmí zastavit. To, že levá ruka úplně nestihne vyměnit ten akord hned, zase tolik nevadí. Jo? Samozřejmě chvilku tam zazní něco jako co takové jako nicméně při doprovodu na táboráku je to celkem jedno. Když už potom samozřejmě člověk je v nahrávacím studiu, tak už by to měl umět vystřídat velice rychle, protože tam to bude slyšet. Ale ze začátku je určitě velice dobré se zaměřit na to, aby se pravá ruka nezastavila. Předvedu, když bych hrál pod tou skálou a pravou ruku zastavoval, jo, a čekal bych, až vyměním akord. Tak to bude vypadat tak. Pod tou skálou, kde proud řeky syčí a kde ční a tak dále, jo. Sami asi slyšíte, že to úplně není jako wow. Není to ono. Teďka udělám tu druhou variantu, kdy pravá ruka se nezastaví a to, že levá to vymění trošičku později, vlastně vůbec nebude vadit. Pod tou skálou, kde proud řeky syčí a kde ční za svůj zpěv, nejde úplně wow. Takže vidíte, že když nestíhám ten akord a skládám ho tam postupně, ale ta pravá ruka se nezastaví, tak to není tolik rušivý. Není to tolik rušivý element. Tak. No. A vlastně teďka už jsem zahrál i velký kus té písně, takže teď zahraju tu písničku celou. Aha. Tak, pomalu. Abyste slyšeli, kdy se mění akordy. Pozor, třeba je tam D-dur jeden takt, D7 jeden takt, G-dur dva takty, D-dur jeden takt, H7 jeden takt a tak dále. Jeden takt je... Mám H, co? Tak, někdo mi píše. Tak, jedem. Tjadadý. Dee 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 d
Jo? Tak, to byl doprovod písní Červená řeka. Melody i doprovod. Pokud se vám video líbilo, subscribe, jo, like, Facebooky, Twittery, Instagramy a všechny různé možné, nevím co. Mějte se krásně, užívejte si sluníčka.